jako sociální demokraté přesvědčení o tom, že toto rozhodnutí premiéra Nečase může Českou republiku vážně poškodit, a to jak hospodářsky, tak i politicky. Protože platí, že Evropská unie včerejškem neskončila. V těch příštích dnech, měsících a letech bude muset Česká republika na půdě Evropské unie obhajovat své zájmy, vyjednávat dohody, hledat kompromisy tak, aby co nejlépe zohlednila v rámci integrované Evropy zájmy občanů České republiky. U včerejšku bude naše vyjednávací a politická pozice mnohem slabší. Dostáváme se skutečně tam, kam sociální demokracie dlouhodobě upozorňovala, že nás vláda Petra Nečase vede. Dostáváme se na okraj, dostáváme se do politické izolace v rámci Evropy a to se dříve nebo později negativně odrazí vůči celé České republice. Jde o naši věrohodnost, jde ale také o investice, jde o naši sociální stabilitu, jde o pracovní místa v naší zemi. Tohle všechno může být zasaženo, jestliže se Česká republika z jádra evropské integrace dostane na okraj Evropské unie a přestane mít zemí, se kterou se pro budoucnost Evropy počítá. Teď se rozhoduje o budoucnosti, teď se činí klíčová strategická rozhodnutí a podle názoru sociálních demokratů premiér Nečas v této klíčové rozhodující chvíli celého. My jsme připraveni jako sociální demokraté jasně podpořit část České republiky ve vznikající dohodě o rozpočtové stabilitě. Jsme přesvědčeni, pokud bude přijat zákon o obecném referendum, že se o této otázce může uskutečnit referendum. Jsme přesvědčeni, že účast České republiky na této dohodě pro nás nepředstavuje žádná rizika. Naopak poskytuje možnosti k tomu, aby se Česká republika do budoucna aktivně podílela na dalším pokračování debaty v rámci Evropy, abychom nebyli zavřeni, aby naše účast na evropských summitech vůbec měla nějaký smysl, abychom byli schopni pro Českou republiku v rámci Evropy vyjednat maximum.